Cześć ludzie, dneska was witam na kanału Black and White. Black and White, vole! Založili jsme nový kanál, budeme tam natáčet takový píčovinky, co dělají gáčové romáci. Ok, víte co, bílý a černý, jaký je pro mezi nima rozdíl? Že gáčové jsou socky prostě romáci a to jebu. Ano, přesně tak. Tak, a my to vlastně, my to se setkali tak, že vole, chodíme spolu do školy. Tak teď vám ukážeme sketch. Zo, to tady bude natáčet. Jak se chová cigán Zo a jak se chová Gáčo. Jdem na to. Jdem na to. Jaj, more! Co to je? To nikdy nepoužil. To asi proto mám asi 9 dětí. Žena moja! Stůj! Pane, pane! Pane, mám pojedný katane. Díkáčo, dík, jste hodnej. Pohodě. Tak dík. Čus,